Takže čau lidi, jak jsem říkal, pět jako dílů, jeden odber. Jo? Nebo level 50, jeden odberou. Vlastně to vyjde nějak na stejno. To je jedno. Takže za vás zdravím, protože děkuju za 2 zhlédnutí. Chápu, že tam bylo autorský práva, že tam písnička na konci. Hele jo, když tady budou takový ty prázdný pasáže, vlastně já nevím, co bych tam řekl, jo. Já jakože prostě jo. Jako já nevím, co bych jako mohl říct, jo. Nemáme dneska už adventní kalendář. Už jsem si otevřel to políčko. Já nevím, co bych ochutnával, jako. Péník nechci. To taky ne. Já tady budu číst mangu. Takže chcete, abych vám čet mangu? Není to vaše rozhodnutí, koukejte, jo. Mám tu Death Note, takže zápisník smrti. Počkejte, koukejte, jo. Když vám přijde, že jo, čet na ty na to prostě Juna Mikuláše. Mám tady perník Mikuláše, to je jedno. Když vám, že ho přijde Mikuláš a jakože čert a anděl, tak víte co? Že jo, čert, bu. Myslel, že budete bát, že když jste dítě. A když jste chytřejší, tak po něm chcete, aby ukázal své démonické schopnosti. Nesnad? Takže samozřejmě, že teleportace, otevírání bran do vlastně pekla, jakože do světa démonů. Co ještě něco, jakože jo, že můžou ovládat živly. Jestli síla, rychlost, to je jedno. Jestli to nedokážou, nejsou to démoni. Paf, na mě nemáte. Já nevím, co ještě mají. Podle mě mají i to jako Ghost Rider, že teď jde něco. Pohled pokání snad. Já fakt nevím, o čem bych jo, takže to vám rady, když začínáte, jo. Nikdy se nesnažte být co nejdřív ten nejlepší. Doslova, k ničemu vám to není. Protože, hele, nedějte to moc rychle, ani moc pomalu. Protože, když chcete nebo když máte volný čas, protože fakt na Block Fortu se strašně rychle, jako jste fakt závislí. Já třeba, že včera jsem měl že level 450, za 10 minut jsem měl level 500. Jo, jako ono to je šíleně, jak to rychle utíká, jo. Teďka já to video nemůžu už zkrátit. To video má jenom jako 10 minut. Já kdybych každou pasáž debojuju. Jako já jsem chtěl zkrátit jenom třeba 2, jo. Ale to je víc jak půlka videa. To si neuvědomujete, ale to je víc jak půlka videa, jakože z dvojnásoby. To by mělo dosáhnout 5 minut, jako. Jo. Hej, já se omlouvám. Všichni, že jo, třeba Stylika viděl to, jakože Miku, jakože tu písničku. Já jsem tady neviděl to anime, jo, ale mně se prostě jako nelíbí. Podle mě, jako je Elizabeth, ale tak nemůžete o tom se jako můžeme hádat, jo. Teďka vám dám jakože ještě jednu radu. Ne, jakože ohledně života, jo. Vy nemáte právo soudit. Vy nemáte právo o někom říkat, že je divnej. Vy máte jenom právo ani nesrovnávat. To taky ne. Vždycky, že svět nám říká, že máte strašně velký práva. To není pravda. Soudci taky nemají právo soudit. To jim jako nějaký jenom vyšší lidi dali. Oni si můžou myslet, že jsou nadřazení, kvůli tomu, že jsou jakože jsou to soudci, že můžou soudit. Člověk nemá právo soudit jiného člověka. Ani Bůh.
samozřejmě, kdyby se neměl soudit, tak no tak prostě jsme takový jiný, jo. Ale víte co, kdo viděl třeba anime, tak ví, že Death Note je, že to je strašně dobrý anime, jo, i manga. Dle mě ten hlavní hrdina, jako je docela hloupý, ale to je jedno. Vrátíme se k tomu, že proč vlastně lidi jako je soudějí. Proč? Jako, co? Já se nám proč? Proč nám někdo dává právo soudit jiný lidi, když mi to nemůže? To jakože chápu, že školní řád nebo nějaký to trestní právo, jako chápu, že kdyby fakt byl nějaký třeba, že nikdo, kdo se nedá ovlivnit. Nikdo, kdo se nedá ovlivnit, protože soudce si dá lehce podplatit. V mnoha seriálech to vidíme, že se soudci vlastně podplácejí. A pak jsou ty nespravedliví, kteří nic neudělali. Třeba tam jenom byli, jo. Jsou ve vězení. A místo toho, kdo to udělal. Kdo udělal ten zločin, kdo by měl sedět, je venku. Já nevím, ale tak to mi nepřijde moc spravedlivý. Já teda jsem jako, že já hejtím soudce, protože oni nemají právo nás soudit. Právo jim, jakože, kdo jim dal to právo? Roky školy? I kdyby fakt měl být to soudci, tak by jim to měl dát Bůh. Já teda v Boha nevěřím. Kvůli tomu, že Bůh není. Bůh nemůže být. Protože Bůh by byl zlej. Bůh nám dal ani schopnosti. To si mít jenom zvýšenou sílu. Jako svět by byl úplně jiný. Bůh nám prakticky dal tu slabost. Bůh nám dal ovlivnitelnost. Ano, v DC je to, že Bůh války nám dal všechno zlý. To není pravda. Podle jakože pohanství je sice víc bohů. Ale já nevěřím na Boha, já věřím jenom věřím na elementární síly. Prostě, že pohanství prakticky v něm věřili v to, že nějaký člověk, Bůh, ovládá jenom jednu schopnost. Což dává mnohem větší smysl, než že Bůh ovládá všechno. Bůh jakože, jak se vlastně zrodil? No, jak se zrodil? Vzniknul vesmír a to jako stvořil Bůh? Jak teda vzniknul ten Bůh? Křesťanství má strašně jako hodně bezer. Oni nemají vysvětlení na to, jak vzniknul Bůh, podle mě teda jako. Oni kritizují pohanství, i když neznají původ toho vyvoleného svýho. Dává to smysl? Podle mě jo. Samozřejmě dejte odběr, protože proč ne? Hele, křesťanství já jako nehejtím, mě je nějak jedno všechny i náboženství. Ale já bych byl nábožný, jenom kdyby to náboženství fakt mělo fakty, že on žil. Ne obrazy, kdyby fakt byly, že fakty žil, jakože viděli. Se i jakože kamerový záznam z doby, kdy se nedal upravovat. No, to asi ani nejsou, jo. Kvůli tomu, že nikdo neznal Boha. Možná, že byl nějaký člověk, který byl úžasný a potom říkali Bůh. Ale člověk. Podle nějakého křesťanství byl jakože Bůh, ale on nic nedělal, on prostě byl jenom úžasný. Ale to Bůh nebyl. To byl člověk. Protože Bůh má mnoho schopností, které ale by přece lidem pomohly. Bůh má extrémní magickou moc. A nebo víš, no jo, vlastně, Ježiš taky nemůže existovat. Nikdo neví, jak vypadá. To se asi jenom jako vymyslel, nikdo fakt neví, jak vypadá. Já jsem strašně skeptik, takže mě prostě, fakt, kdyby bylo
Jo, kdyby bylo prostě náboženství, které mi ukáže, že on existoval. Já tomu věřím. Jenomže nikdo neví, kdo to byl. Co byl. Takže čau.